píš? A ty doufám. Jindro, ještě to mám, ať já se něco nestane. Já počkám. Neboj se, že se bylo obzvlášť. OK. A dávej pozor, tady teďka chodí po benzinkách nějaký Rumuní a unášejí ty lidi. Prej, tady teďka byli normálně na benzince dvě mladý holky uškrcený drátem se našli. Zatím čauky. Čau. A ty jsi tu kameru, Jindro? Říkej, že se ta polívka nedá žrát, si říkal. Ještě ani to jsem vůbec neříkal. Ale prosím tě. Neříkal. Však já jsem to neuvážila pro tebe. Říkal ti, já si hned půjdu do tlamy. Proč by si kazila svatky, když je mi líp dům? Ježiš, jsem se lehka tady běžela kočka. To už je po druhé dneska, co běžela kočka. Jo, miláčku? Doufám, že ještě nějaký pes nebude na cestě. Já jsem všechny vylekal. Ne, ale já jsem se zapřemýšlela tak nad něčím. Ty nemáš ti ty svědomí, jen ale si přiznej. Dobrý. Haló? Dobrý, autobus taky malinký, ale příjemní šoféři jsou. Imrich mě kameruje. No a tak jinak zvykle. Imra jel super, no pěkně jsme dojeli. No. No, jsou bezvadní řidiči. Těžká valuta. Ne? Těžká valuta. Já umřu, Ivi. Jo, a Imra ještě jde do firmy, říkala, Vendy už ne. A bere mi penízky z ruky. Prosím? Nerozumím. Jestli je plný autobus? Ne. Ne, není, ne. Pan šofér říká, že nemá mít stres, že se tam místečko najde. Že na zemi je místa vždycky dost.
ale tak. Já jsem si neuvědomila, že tu jsou Češi. Já budu určitě příjemná na tebe autobus. Já jsem to nechtěla říct. Já jsem říct taky stará. Jak se těšíš na cestu? Trošku. Ty porno časopisy si nezapomněla zabalit, ne? Neboj, to nikdo neslyší. Ty si vezeš porno časopisy. Ježiši, jo. To si neměl říkat. Ty porno videokasety jsem ti zabal do kufru teda, jo? Ty tak bolí, protože v den nedělí blboviny. Baterek máš dostatek, žádný strach. Ale v autobuse žádný zprostěrny, je to jasný? Nebo ti pan řidič pozve tam dozadu, za kout. Jo.